Ahoj lidi, tady Kruby a já vás vítám u dnešní videopozvánky na stream, který se bude konat dneska. A dneska je 3. listopadu od 19.00 na webové adrese hitbox.tv/netplay.eu. Samozřejmě odkaz bude dole v popisku videa. A bude to vlastně streamovat tým Netplay a já tam budu jako host, takže určitě budu rád, když se tam všichni půjdete podívat. Budu tam já a bude tam ještě pár dalších lidí. Budeme streamovat Counter-Strike Global Offensive a doufám, že nám to teda trošku půjde. Takže určitě všichni doražte v 7 na hitbox.tv/netplay.eu. Budu se na vás těšit a přijďte. Čau.